vás u druhého cviku, u kterého si ukážeme, jak si správně protáhnout zádové svaly. Vycházíme už ze známé polohy na 4, nadechneme se a s výdechem si sedneme na paty, protáhneme ruce do dálky, povolíme hlavu a prodýcháme. Nádech a s výdechem úplně povolíme. Pomalinku vrátíme zpátky do klepu na 4. Nadechneme se a s výdechem jdeme pomalinku dosedu na paty, protáhneme ruce do dálky, povolíme hlavu a párkrát se nadechneme a vydechneme. Tento cvik si zopakujte 10krát.